I release control and surrender to the flow of love that will heal me. I release control and surrender to the flow of love that will heal me. I release control and surrender. Buffo Alvarius, 5-MeO-DMT. Moje zkušenost. Jaký to je? Všechno je jakoby jinak. Ne jakoby, všechno je jinak. Všechno je úplně jinak prostě, no. A jak to vlastně začalo? Začalo to tak, že jsem se rozhodl, že do toho půjdu. Podíval jsem se na dokument a začal jsem oslovovat lidi kolem sebe, kteří dobře znám, kterým věřím. A první byl vlastně můj kamarád, který mi řekl, že medicínku má a že to se mnou podnikne. Tak jsem si s ním dohodl termín. Odjel jsem pracovně do Prahy, kde jsem vlastně ten termín se nikdy nerealizoval. Pořád se to oddalovalo kvůli tomu, že není medicínka, je medicínka. Nemělo to tak být prostě. Nakonec mi kamarád přenechal jeho kamarádovi, jinému šamanovi. A k tomu jsem přijel vlastně na ayahuaskovou ceremonii. Přátelé, jsem tady, dorazil jsem takový krásný baráček prostě v lese, uprostřed lesa, tyhle. Jsem si nebyl takový polní cestě, celá urbána, bym boom, come on. A je to fakt strašně cool, týpek má venku prostě lom, prostě okolo les a ticho a lom a jaman. Takže já jsem tady, není tady elektrika, takže točím také brzce a s takovýmhle isem prostě tohleto. To je možná dnešní poslední viditelný vstup, třeba slyšitelný bude ještě víc. A tak se si sebou nakoupil prostě klasika, že jo. Taky ty ovoce a legrační věci. Pum, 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 pum. To je úplně nejlepší, protože taky ty ostatní věci jsou úplně na hovno. Jaman, to jsou, vole. Co než jsou, když jsem měl tam. Vokurka. No, protože jsem starý alkáč. Tak jsi si vzal nealkoholický pivka. Zoufalý chvíle vyžadujou zoufalé činy. Tak a to je jen to. Takže hele, to je vlastně tak jako asi všechno. Jsem tady. A jo, to je vlastně to, že vůbec není všechno, ty vole. Tady týpek vlastně má přítelkyni z Argentiny. Takže já si ty pokecám španělsky, peju, to ne, že bych to nějak uměl, jako extra moc, to ne, ale tak jako mám to rád, prostě tu španělštinu Miguelový brácha. Mám tu španělštinu rád, něco, nějaký slovíčka znám, něco umím říct a víc, než umím říct, tak rozumím, takže a třeba se to dneska ještě jako dostane na nějakou lepší úroveň, to je ta moje španělština, což bylo úplně cool a líbilo by se mi to. Ano, mám sám tím rybým okem a celkem ta oblej, to není aura. To je tím, že to je rybí oko, protože má dobrou světelnost a tak bych se to moc nenatočil bez světla a svítím se telefonem, to se nezlobte. Já nebudu. Tak jo, ozvu se ještě, jo. Zatím dobrý. Berte to jako video před. Nevím, až to bude stříhat. A bude to, tam ten kontrast v tom videu po, ne? Oh, shumare, le, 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 mare. Oh, shumare. Oh, shumare.
pánové a dámy, je tady druhý den a moje očekávání se zbortily jako domeček z karet. Dal jsem si vlastně první EP jsem dostal, no a tím jsem se vlastně špatně bych řekl sundal. To právě ne. To spíš to neumím říct, tak jak bych to měl říct. Prostě včera první rapé, no a to jsem si řekl, že jako si to začnu asi dávkovat pomalej trošku. Trošku jsem znejistil, že tady jako nemám někoho, koho bych znal. Jsem tady vlastně úplně novej, že jo? Nikoho ty neznám v podstatě, já jsem tady sám a tak nemám takovou odvahu, jako se si myslím, že budu mít. Takže, nicméně dneska pokračujeme. Ale, protože to tak nemělo být, tak jsem si vlastně dal jedno rapé a to mi vysvětlilo úplně okamžitě, že teď ne, Kary, teď není ta chvíle, aby si podnikal takhle velký životní kroky. Jedí tam dieta. Bufovan. Bum srek. Takže naša cesta začala tak. Že Kari kúpil lístky, že jo, cez internet. Áno. A teraz sme si zabezpečili vlastne hlídanie detí, stojíme na zastávke a zistili sme, že na ten jeden autobus nemáme to 1 euro v hotovosti, pretože áno. Žijeme v dedine bez bankomatu, juhu. Puh. A že vlastne celú cestu sme si zaplatili internetom, ale na ten jeden autobus sme nemali hotovosť. Takže autobus išiel za 1 minútu, rýchlo fú. Volám, máš hotovosť, nemám, blablabla. Rodinný kamarát. Tak, a potom sa to nejak vyriešilo teda, dostali sme 2 eur. A vo vlaku začalo to, prečo Kari potrebuje ísť na bufu. Tak. Ja som vlastne... Schodou náhod mi volal kamarát, že jo? Jo, schodou náhod, volej. Se zeptal slušně, jestli může zavolat, tak jsem řekl volej. Však jasně, aby si mohl zamachrovat před spolucestujícími. Při to starou paní, tam jak se dělá. Však dobré, pan režisér, nechám ano. Vás mluvit. No a já jsem jakoby se bavil o tom, jak budeme natáčet příští klip, že jo. A jak? No, tak velkolepě samozřejmě, že jo, protože už budu lepším člověkem, tak si můžu dovolit prostě dělat velkolepý věci, že jo. Ano. Uděláme prostě z malinkatý vesničky, bude někde vole, v prdeli v Krkonoších, prostě uděláme Hollywood. Takže ještě raz to přiblížím. Kamo, to je bomba, prostě, limuzína bílá, velká, rozumíš, daj si bílé obleky, jako to bude Amerika, vystříhneme prostě název toho českého města z těch bílých písmen, prostě tam, myslím, jak to je Hollywood, prostě uděláme ze Žasléra, prostě LA, chápeš, no a projeli jsme, přesně, tak to bylo. Projeli jsme jednu zastávku díky tomu machinu. Tu nejdůležitější, jo, tu naši konečnou, jo, vlastně, no, tak. Je konečnou. Ty jsi konečný. Přestupující. Takže jsme tak. Prešli jednu zastávku, trčíme v Trenčíně. Kari je režisér, bude mať velkolepý klip, ale jsme prešli tu jednu zastávku, takže čakáme hodinu na to, aby jsme se mohli vrátit o jednu zastávku naspäť a pokračovat v dalších 5 přestupoch, aby jsme se dostali do České republiky. A půl mi kupy přestupu. A budeme tam o 8 večer. No. Tam v půl 8, mláčku. V půl 8, ano. No. A co tak, život je jenom jeden, pojďme žít, hele, pojďme žít. Můžu. Ahoj, co děláš, že jsi zblázen, že jsem magor, nevěděte to, ty vole. Vidíte to? Píče, auto bolí. Já jsem to chtěl nastavit ve vzduchu, ale to nějak nešlo. Vykopaneme do hlavy, chápeš? Před lidma do hajzlu. Píče, ty vole, ty si dáš bufovat. Do hajzlu ne. Já jsem opravdu chtěla zastavit v tom vzduchu, chápeš? Klavěc, ne, au. Tak taky to asi stačí, nebo
to vypnu, jo? Karý fakt. Já to vypnu. Ale počkej, ještě ASMR jemný. ASMR. You don't have to be this and you don't have to be that now. Just be for eternity, yeah. You don't have to do this and you don't have to do that now. Just do whatever happens to be. You don't have to think this and you don't have to think that now. Don't think, but do it consciously, yeah. You don't have to love this and you don't have to love that now. I release control and surrender to the flow of love. To se za bufem byla dlouhá. A už jsme tady teď na místě. A zítra ráno vykouřím žábu. Je come on. Je to žábí. Jezi žáby, aby si nemysleli, že si zabalím jako žábu do papírku, tak jenom jí je to kouřím. Takže zítra ano, bez kafe. Bez masa. Bez masa. Bez alkoholu. Bez alkoholu. Piješ birel, viď? Piju birel. Karisa bála, aby mu nezakázali aj čokoládu, keď jsme ho vytiahli. Protože mi zakázali hermelín, že? Ano, já jsem mala hermelín. Prý byl výborný. Ano, vynikající. No a takže to je tady, no. Takže vlastně po nějakých neúspěšných pokusech o tom ajahuaskových a tak se vlastně spousty času uplynulo. A teď jsem tady a zítra mi to už čeká. Není cesty zpět, nedá se to změnit. Zítra medicína, Yamane Rastafari. Je přede mnou poslední noc, při který je možno, že se vyspím. A potom třeba je možno, že se několik nocí nevyspím, protože mi prý medicínka bude navštěvovat. A tak. Takže já se vůbec ničeho nebojím. Naopak se to začíná víc a víc těšit. A uvidíme, jak to bude. Poslední vstup starého Kariho, že? Pum, se nechta Rastafari, jsem vám zapomněl, už se máme změnit, už jsem byl nějaký seriózní tady. No, jsme vyklidněný. Jsme trošku takový, no, tak takový pozdravný. Už se nekopem. No, už se nekopem do hlav, že jo, už prostě po trenčíně. Takže, ako by nestačilo, že jsme prešli jednu zastávku a potom jsme nestíhali prestúpiť na ten spoj, tak jak jsme se vrátili, tak jsme zjistili, že jsme šli 5 hodin obklukou takto, různými mestami, aby jsme se dostali do bodu prestupného, který je vzdialený od nás 30 minut autom. A Kari hovorí, hele, to je Myjava. A já říkám, to bude nějaká jiná Myjava. A se tak podívám z okénka a úplně mi to zničilo život. Protože jsme jako 5 hodin cestovali do bodu, kam nás mohl hodit sused za půl hoďku. Takže jsme povečeřili risotto tady v příjemný společnosti, jo. Dali jsme si birela a čokoládu, Rastafari. No a zítra prostě slangově vykouřím žábu. Šaman se pýtal Kariho, máš nějaké zkušenosti so psychedelikami? A Kari hovorí, ano, psilocybin, LSD. A hovorí mu, tak si představ, že zžereš 8 kil hubiček. Ještě jsem ptal, kolik jsi těch hubiček dal? Nebo byly to nějaký, jako nějaký větší dávky nebo takhle. A já jsem říkal, že jsem si jednou dal 80 bohemek, což jako je fakt jako krutý. My jsme si mysleli, že to jsou kopinatky. Kdyby to bylo 80 kopinatek, tak je to celkem v pohodě. Ale 80 bohemek to už úplně v pohodě není. Takže jsme se prostě několik, nevím ani kolik přesně, ale strašně moc hodin válili prostě různě po částech města. Nakonec jsme se plazili v parku a začalo nám to docházet. Takže takovou dávku. No a pointa je,
že on mu na to povedal, že tak si predstav, že by si si dal 8 kg bohemok a zapil to 2 litrami čistého LSD a ešte u toho držal proste dva elektrické dráty s elektrickým vedením, že tak to je proste... Stemelino. Buffo alvarius, najsilnejší dráty. Halucinogen na svete. To je nejaké meno nejakého amerického jadena elektrárna. Amerického chlapca. Takže zítra, vole, stávám v 8 asi nejradši. 9 stanem. 9 stanem a 10. půl 11. Rastafari. Ešte šaman hovoril, že vlastne to, čo pri tom človek zažije, že neexistuje žiadna možnosť, že by si človek myslel, že to je nejaká ilúzia alebo nejaká vidina, že proste každý je o tom na 100% presvedčený, že to je proste pravda a že už sa to nedá vrátiť späť, takže toto rozhodnutie je trvalé a že vraj to mení osobnosť tak, že nepozná nikoho, kto by sa vrátil ku zlým veciam. Aveja. Bum se rektare za fara, je kamo. Zdravíme režisera. Ktorému si režíroval klip. Hollywoodský klip. Áno. Vlastne keď vyfajčí karitu žábu, tak si prežije vlastnú smrť a vlastne mu umrie ego a dostane sa až proste niekde za vesmír a potom sa vlastne znovu zrodí už bez toho ega. Takže on vlastne normálne bude umierať. A ešte to som chcela, že pôvodne sme chceli, aby oni prišli ku nám a pýtali sa, máte plastové okna? Nie. Lebo vlastne človek vtedy môže tak strašne kričať, že to je počuť až na kilometer, že proste úplne vrieska hrôzou alebo plače a tak. Pretože umiera. A ja to budem zajtra vidieť na vlastné oči a šaman ma upozorňoval, že to veľmi silno zasiahne aj mňa, aj keď budem len pozorovateľ, že tu bol nejaký týpek s kamarátom iba, že to ani nebol partner, ale to bol len kamarát a že sa na mňa strašne rozplakal, keď to celé videl. Takže som aj ja zvedavá, či nebudem dýchať do sáčku zajtra. Možná to byl partner, nechci to třeba říct. Zítra umřu a pak se narodím, jako Kristus, ty vole. No, pre tých, čo o tom... Jasně. Pes? Everybody. Body. Welcome, body. Everybody. Everybody je to. Vlastně je to nejsilnější medicína na světě, která mení lidi. A zbavuje jich závislostí a různé věci prostě. Takže boom. Biobody, everybody. Tak, a ona, ten typek z Jackass, on zjedol len 1 kilo soli a umrel. To sa mi nestane. Ty umreš stejne. Taký vlastne umřu, ale pak zase na chvíľku. Je predpoklad, že sa zobudíš to. Tak jo, tak to asi... Odpiskám. Pum! Ne, nedávaj mu to, prosím ťa. Řekni co. Jo, je tam vidno? Je tam port? A port. Ve chvíli, kdy člověk nasaje z dýmky od šamana tu látku, tak už když vlastně dobírá, dotahuje poslední kousek, vlastně ve chvíli, kdy ještě pořád se mu plní plíce, tak to začne okamžitě působit a vypadá to následovně. Thank you.
jakoby se skoukal na nějakou vizualizaci. A slyšel si zvuky vesmíru, zvuky pohybu, zvuky molekul. Ale tak to není. Není to žádná vizualizace, na kterou by se skoukal, protože v tu chvíli nejsi pozorovatel. V tu chvíli jsi součástí úplně všeho. Začátek probíhá tak, že se vlastně rozpadne úplně celý tvoje já. Neexistuješ. Nejsi nic, asi všechno. Všechno se rozdrolí. Je tam hodně světla, barev, snad barvy, které jsem v životě nikdy předtím neviděl, tak tam byly. A je to časoprostor, který nemá začátek a nemá konec. A člověk, když se rozpadne, pravděpodobně to jeho ego, nebo ta jeho podstata, člověk takový, jaký ho známe, a svět takový, jaký ho vidíme, mu nedává smysl. Jeho tělo neexistuje, ale nic mu nechybí. Nechybí ti nic a nic ti nepřibývá. Všechno okolo tebe v tu chvíli dává absolutní smysl. Takový smysl, jaký si nedokážeš představit teďkon. Jako bys nebyl nic, ale zároveň bys byl úplně všechno. A úplně všechno kolem je ty. Takhle to probíhá a ty jsi součástí úplně všeho a okolo tebe se odehrávají se věky věků v jednom jediném okamžiku, který se nedá nějak změřit. Není to vteřina, není to minuta, není to hodina, není to rok, ani měsíc, ani den. Je to všechno ve všem. Takže já jsem se vlastně probral, respektive začal jsem se probírat z toho full stavu, tak jsem už začal vnímat okolí, věděl jsem, že po mý levici je moje žena, po mý pravici je žena šamana a jejich přítel, a naproti mě je šaman. A já jsem ležel, přes oči jsem měl šátek, nic z toho jsem neviděl, ale viděl jsem, že to tak je, protože to tak bylo, než jsem odešel. A to jsem začal vnímat, ale zároveň ještě ve mně pořád bylo to, co jsem zažil, co jsem viděl, a to ve mně zůstane asi už navždy, nebo určitě. Takže jsem nechtěl pryč, nechtěl jsem skončit, nechtěl jsem, aby to přestalo. Chtěl jsem být pořád nic a všechno. Jakoby člověk opustil svoje tělo a jenom to vědomí jakoby letělo skrz nekonečno. To zní divně, ale je to tak. Zní to divně. A prostě nebyl jsem to já jako takovejhle, ale byl jsem to já, no, já jsem si prostě prolítnul prostě mléčnou dráhu a ještě nikam úplně dopryč. A jaký to byl pocit? No to se nedá právě říct úplně, já se snažím teď to nějak ze sebe vydolovat, ale prostě euforie, absolutní euforie, úplně nadstandardní blaho, super pocit, ale nepopsatelný. To není jako když je někomu dobře nebo špatně, nebo když se opije, nebo když se dá tripa, prostě to je prostě úplně něco jiného. To prostě člověk najednou není v tuhle chvíli. Není člověk člověkem prostě a letí jenom to vědomí, no. A prostě letí. Fuh.
A všude okolo je všechno. A dobro. A dobro a láska a nic špatného tam vlastně není. V mém případě tam nebylo nic špatného prostě. Tam bylo jenom dobro, láska, světlo, klid a euforie prostě. Ono v tuhle chvilku, ono chvilku po té ceremonii všech říkali i, že jo, že nikdo ještě nic tím nezíská v tuhle chvíli teďko najednou. A hned potom, ale přichází ta integrace, která trvá nějakou dobu. Venimos hoy a cantar las maravillas que tiene el mundo. Es la tierra en que vivimos, es la tierra que nos sustenta, junto con nuestros hermanos, minerales, plantas y peces, aves, tierras, ríos, montañas, compartimos en armonía y a vivir con el gran. Pak jsem se rozbrečel štěstím, blahem a radostí. A brečel jsem a chtěl jsem to okamžitě dopřát úplně všem lidem na světě. Svý ženě, vám, tobě. Protože to je něco, co všichni zažíváme, každý den, každou vteřinu, úplně pořád. Ale jenom někteří z nás to dokážou vnímat naplno, anebo aspoň z části, tak jak to opravdu je. A já jsem měl to štěstí, když jsem si to užil úplně naplno. A já jsem jenom ležel v klidu, v naprostém klidu. A užíval jsem si to a zvenku bylo slyšet, jak říkám, to je krása, to je krása, to je nádhera, to se nedá vysvětlit. To je boží, jak je to možný? Je to možný? A je to úplně úžasný. Člověk vlastně zjistí, co se kolem něj děje a co je. A co je všechno. A tak to je. Já viví con el gran espíritu, já viví con la madre tierra. A vivir en paz y armonía, compartir esta nueva era. Todos somos medicina, somos distintas medicinas. Nos sanamos unos a otros, compartimos en armonía. Y a vivir con el gran espíritu, y a vivir con la madre tierra. A vivir en paz y armonía, compartir esta nueva era. Distintas medicinas, nos sanamos unos a otros, compartimos esta armonía y a vivir con el gran.